Tam jsou lázně. A mají tam pětihvězdičkovou restauraci. No, to je pro tebe důležitý. Je to pořád jenom cíl. Jo, jaký ten manžel tak má, jaký snad přijde. Jože, o tom já nevím. To nebudeš? Ne. No, ok, já už. Díky za oslavu, bylo to moc pěkný, já už radši půjdu. Ale tak počkej, ještě snad vydržíš, ne? Ty hele, už je spousta hodin. Já už fakt radši půjdu. Ale Hanko, slavíš naposledy s trojkou, pak už to bude jenom 40. Já vím. No. Hele, užijte si hezký víkend, jo, a mějte se. Čau. Ahoj. Ahoj, ahoj. A děkujem. Myslíš, že je na tom něco pravdy? Teď se na ní podívej, jak ho neustále pronásleduje. Ale tak ho taky nechte toho. Jo, žádlivost je svině. Leštit auto tomu jde, ale vyleštit si boty, to je problém. Tak to teda ne. Haló, Lucko? Jo, představ si, tak já už to vím. Jo, já jsem měla pravdu. Jo, Dita, ta kráva vodních z práce, představ si. Jo, psala mu SMSku, že dneska v pět. Haló, Luco, haló, u pokladny? No, skvělý fakt. To jsem si myslela, že jen chlapi neumí dělat dvě věci najednou. Čau, Hugo. Jak to jde? Vyhráváš? Jo. Máš tam zprávu. Aha. Paráda. Aničko, já se teď na hodinku odskočím a pak si uděláme hezký večer, jo? No, to uvidíme. Hugo, za chvíli se vrátím. Jo. Tak já jdu, ahoj. Tak kdy přijdete na ta? Když jsi na cestě, tak... No hele, už je tady. Jo. Ahoj, dětuško. Ahoj. Ahoj, Karle. Ahoj. Tak jak to vypadá? Tak, podívej se. Tvůj mazlíček je připravený. Doklady máš tady. Aha, super. Zaplacený to je. Auto si viděl. Svoje auto nech tady, klíče taky. My to prohlédneme a kdyby náhodou, kdyby byl nějaký problém, tak ji zavolám, jo? Mm-hmm. Jo. Tady mě to podepiš. Takže pojištění a registraci máš připraveno, máš to všechno ve složce. Díky moc. Tak ty, Tuško, ty to tady všechno pěkně zavři a zase pondělí 7 hodin. Ahoj. Jasný, šefe, spolehněte se. Pane Dobral, počkejte, pane Dobral. Potřeba otočit auto do zítra. No, to v žádném případě nejde. Ale ne, pane šéf, moje holka na mě čeká, mám to domluvený. Ale mám svý zkušenosti, jednou jsem řekl, že ne, tak ne. Ale, už jsem řekl, ahoj. Tak si vem to moje starý, stejně by tady jenom stálo, že jo, Dituško? Pane Krause, vy jste skvělej, jsem úplně úžasný, děkuju. Pondělka tady stejně nikdo nepůjde. Ahoj. No,
já myslím, že my půjdeme dneska taky. Ahoj, Ani. Kde je máma? Ta bude koukat. Jedl jsi něco? Jo. Tak. Ahoj, miláčku. Nazar. Ahoj. Čau. Tak kde se zdržel? Čau, to se mi nějak moc nepojde. Jak žije. Oh, co na to říkáš? Ty vole, ty nevylezou, až ráno. To je tutovka. Ty vole, on tam nechá klíče. Že ty? Jasný vole, jedem. Aspoň nezboknem. Neříkala máma, kam jde? Ne. A nemáš hlad? Jo. Tak si něco vem. To bylo nachystaný pro nás. Jo. Hej, klika. A valíme na sever. No nešetří s ní. Další kolo. Dvojí, co se děje? Co je? Ty vole, benzín. Jsi nafta nebo co? Ty vole, nafta! Ty krak si našla nafta! Jo. Ty, hele. Někdo jde? No, tak je hajnej. Co budeme dělat? Co? Padáme. Tady? Kam chceš jako jít? Kurva, padáme! Dělej! Paní, je vám něco? Je mi zima. Kde jste? Já jsem hajný, nebojte se. Potřebujete něco? Promiňte, potřebuju čurak. Kde to jsme? A kde je můj muž? No to nevím. Jsme u Hluboké. A co vy, nemám zavolat policii? Ne, to ne, já jsem úplně v pořádku, já pojedu domů. No s tím asi těžko, to nemá naftu. Víte co, já mám tady kousek odsaď hájovnu, pojďte se mnou, zahřejete se, zavoláme. Ale zavolám tak akorát do lesa, mám úplně vybito. No a znáte číslo, tak zavoláme z mýho. Vy si pamatujete čísla? Aha.
No některý jo. Ale tak pojďte, je to jenom kousek. Já nevím. Co se stalo? To já vám ani nemůžu říct, to kdybych já vám řekla, co se stalo. Pane bože, ale teď mi ani nevím, jak to bylo. No, mohlo to dopadnout špatně. No, to ještě nevíme, jak to dopadne. Tak pojďte dál. Děkuju. Máte to tady fakt hezký. Ježiš, já vypadám. No, a ještě ke všemu jsem si nechala kabelku v kufru. Si berete do kufru kabelku? Dáma bez kabelky. Jako muž bez kalhot. Tak víte co? Já vám pro tu kabelku dojdu. Vždyť vy jste to ani nepotřebovala. Já jsem Kubert. Honza. Krauzová, Hana. Krauzová? Já chodil s tou Krauzem do jedné třídy. Ve Skalici. No, my bydlíme ve Skalici. Nejste vy žena od Oty Krauze? No, ano. A Hana, Hana. Nejste vy Vašičková za Svobodná? Jo, Vašičková. Vašičková 8B, Hanko. Ty si mě nepamatuješ? Kubert, Honza Kubert, seděl jsem se tou v jedné lavici. No jo, Honzo, ježiš, nebo si tě změnili, ahoj. Ahoj, no tak to je, pecka, to se musí zapít. Jo. A tak prosím tě, co ty tady? Já jsem myslela, že jsi někde u Pelařimova. No tak to víš, dodělal jsem lesnickou školu a zůstal jsem tady. Ahoj. Ahoj. No a já jsem od Lesnický už Otu neviděl. Co dělá? Ota? Teď? No, to je blbost. To je byl skandál. Mobil máš vybitý, číslo si nepamatuješ, benzín taky nemáš. Ty se tady prostě, oba jsme pili, takže ty se tady prostě vyspíš a ráno tě odvezu Otovi a tam mu všechno vysvětlíš. Tohle Otovi nevysvětlím. No tak mu to vysvětlím já. Ježiš, ty jsi tak milý. Ty se mi Haničko vždycky líbila. Víš, oproč nic neřek. To už jsi chodila s Otou, no, a Ota byl můj kamarád. Vy chlapy. Ale jsi pořád pěkná. Řeknu ti. Ty taky nejsi k zahození. Víš, jak se hajá v hájovně? Tak pojď, ukážu ti kde. Hajat jo, ale sama.
pojedem? Mhm. Otovi ani můk. No jasně. Tady prosím tě doprava. No Hugo, kde seš? Jako máma, ztratí se jak pára nad hrncem. To je ona, s kým jde? No, kde seš? Ahoj, Otto. No, to je kdo? Znáte se? No, nemám ten pocit. No, já myslím, že se známe. Honza, Kubrat. Honza? Ahoj, Honza, nazdar, kde se tady bereš? No. Běžte dál, postavím na kafe. To mu vlastně nevěříš. No, tohle teda. Já jsem takhle po revíru. Postav se. Děkuju. Celý Otta. Najednou se více lidí moc stavili auto a od něj zde dají dva borce. Tam, co se děje, obejdu to a z kufru bušení. Otevřel jsem kufr a hry jedna. Ona. Co jsi dělala v kufru našeho auta? On tě někdo unes? Takže jsem tu zachránil ženu, kluku. To je fajn, Honzo, že Hanka natrefila na tebe. Ještě mi jí mohl nějaký grázl zneužít. Jseš kámoš.